Rozhodli jsme se na naší škole uspořádat summit do škol, abychom našim žákům ukázali, jak ta doba dříve fungovala, jaké bylo školství a co všechno jsme si vlastně mohli dovolit a nemohli. Summit na školách pořádá naše škola prvním rokem. Byli jsme požádaný organizací Díky, že můžem, z důvodu toho, že si připomínáme 35. výročí sametové revoluce. Jsem to viděla v televizi nejdřív, tak jsem samozřejmě předtím jsem už viděla, že v srpnu byly nějaké demonstrace a v lednu byly demonstrace a viděla jsem, co se děje na Václavském náměstí, že vlastně ty demonstrace jsou potlačované a tak dále. Demonstrace! Takže pak jsme viděli už, že studenti vyrazili z Albertova, že se tam dělou prostě nějaký represe. Pak vlastně, když já už jsem pracovala v pivovaru, tak k nám přišli studenti do pivovaru, tak jsme s nimi dělali všelijaký rozhovory. A pak jsem byla na demonstraci na Letný, byla jsem na demonstraci i v Plzni, kde jsem byla v práci. No a postupně jsme se dozvídali další věci, vzniklo občanský fórum, takže pak jsem vlastně se toho taky účastnila, no a pak postupně jsme se propracovali v volbě vlastně prezidenta. No, měli jste si něco dozvědět o té době a zapamatovat si důležitá data v té době, o co se jednalo těm studentům vysokých škol, proč vlastně celá sametová revoluce vznikla a jaký to mělo přínos pro celý národ.